Choose. Já jsem zase tady Enders TV a rozhodl jsem se vám tady udělat menší tutoriál. Takže, no, není to zase takový tutoriál, je to spíš taková past na hráče, na blbý hráče. Konstrukce trochu Co tím chceš složitější. říct, jakože jsem blbej? Ne, nic, jsem moc chytrý. Konstrukce trochu složitější, takže budete potřebovat stick pistony, celkem jak tady 10 budeme mohl stačit, možná já mám ještě nějaký zbydou, páčku, no zlato být nemusí, stačit nějaký jiný materiál, kromě písku a gravelu, redstony celkem dost, nějaký třeba z 2 staky by mohly stačit, sleje nech toho. Redstone torče, ne, možná jenom jedna by stačila, no jedna by myslím, že stačila. Repeatery, těch si radši vzít trochu víc. Truhla, to už není vypověná, to už je spíš teda tamhle jako, abys ten hráč nalákal na truhly a tady to už tady jen tak zbytečně, ale nechci, aby nás tady drahý slej přišel o všechny věci diamantové, co měl, tak si je dal do truhly, kterou můžu kdykoliv vykrást. Takže prosím, prosím Slay, můžeš jít dovnitř, můžeš tam vzít ty diamanty, co máš v truhle. Au. Tak, teď už máte prostě chyceného zloděje. Začni vzít redstone a doplnit ho semhle a... Au, bože, prosím. Mám to jasné. Počkejte, chvilku to trvá, ale je to prostě 100% účinné, když se tam chytí, tak už se nedostane ven. Když máte rezidenci, nic se může zničit, dokud prostě to nechcete odpojit a... Ach jo. No, už tady máme. Já jsem se těšil na diamanty. Exp mi jsem hezky z něj šel, takže jsem se hezky naexpil, jasně tak. Ale problém tady toho je, že musíte vystihnout, kde je to otevřené a kde zavřené. Teď je to zrovna otevřený, takže je to super. Teďka konstrukce je trochu složitější. Máte tu tady ten, bohužel já teďko si nemůžu vycvanout, jak se to jmenuje. Prostě tohle. Prostě to je věc, které si musíte nechat mezeru, abyste se takhle napojili redstonem do... Ups, to aspoň vypadlo blbě. Tady jsou normálně sticky pistony, napojený přes repeatery, redstone, do tohoto stroje, který se ten se jmenuje. Potom jsou vedeny jako spojený dohromady redstonem. To je jedna konstrukce a druhá konstrukce jsou tady dva sticky pistony, zase spojený repeatery, redstone, to už známe. Vedený jako, můžete víc jakoby kudykoliv, akorát se to nesmí spojovat s tady tou druhou konstrukcí, protože pak vám to nebude spojovat, pak vám to nebude fungovat správně. Potom tak se tady prostě povedete a tady si vezmete prostě páčku a hotovo. V příštích dílech bych vám mohl ukázat, jak se to přesně staví. V druhách ovšem nic není, jo, to je ježišmarja, jak moc postelných, to nic. No. Tak příští dílech vám ukážu, jak se to staví a doufám, že se vám to nějak bude líbit a pomůže vám to v něčem, takže nashledanou.